Dobrý den, jmenuji se Matoušek. Dnes bych vám chtěl představit nový model kompaktního fotoaparátu od firmy Samsung. Jedná se o typ EX1. Součástí balení přístroje je software a návod v českém jazyce, USB kabel na propojení fotoaparátu s počítačem, nabíječka, krytka objektivu a akumulátor plus krytka sáně k blesku. USB kabel slouží současně jako kabel na propojení fotoaparátu s nabíječkou, kde se ze spodní části zastrčí do tohoto konektoru, nebo se dá nabíjet i díky počítači. Tento fotoaparát je vhodný nebo určený pro ty, co mají buď už zrcadlovku velkou a chtějí kompaktní fotoaparát, který má shodné nastavení, kde je možné manuálně si nastavit čas clonu poloautomaticky, mít více tlačítek a kruhových ovladačů na co nejrychlejší nastavení fotoaparátu a mít pod kontrolou celé nastavení přístroje. Je zde výklopný a otočný displej, který známe spíše z videokamer, ale i u fotoaparátu se hodí například pro fotografování scén z nadhledu nebo makrosnímků z podhledu. Je zde možné díky sánkům na blesk připojit i jiné příslušenství, například optický hledáček. Tento fotoaparát má jinak vestavený blesk, který se zapíná posunem nebo stiskem tohoto tlačítka. Dále je zde možné po vyšroubování redukčního kroužku vepředu připojit kroužek na přidání filtrů anebo předsádek optických. Tak. Tento fotoaparát je výjimečný také tím, že má světelnost objektivu, mimochodem velmi kvalitního, z licence firmy Schneider, se světelností 1,8 na nejširším ohnisku. Nedisponuje třeba tak velkým rozsahem optického zoomu, je zde pouze třínásobný zoom, ale na fotografování v interiérech, případně krajiny a tak dále, nebo reportážních snímků je to dostatečné ohnisko nebo rozsah. Video je pouze v SD rozlišení, takže 640x480. Nicméně, po tom, co vložíte baterii do fotoaparátu ze spodní části přístroje, se vám naskytne pohled na velmi kvalitní displej u firmy Samsung speciálně, převzatý nejen z mobilních přístrojů, ale i z tabletů. AMOLED systém, kde oproti LCD je výrazně větší a věrnější podání barev a také je lépe vidět na slunci nebo na ostrém světle. Je možné displej takto zaklopit jako na běžném fotoaparátu. Potom na horní straně je standardní zelený fotoaparát pro automatické nastavení přístroje, přepnutí na videokameru, scénické režimy, případně duální optickou i elektronickou stabilizaci a standardní potom režimy ze zrcadlovek, manuál, automatika na čas a na clonu a programová automatika. Zde u tohoto druhého kruhového voliče je možné změnit snímání po jednom snímku, sériové snímání, potom samospoušť 10-sekundová anebo 2-vteřinová a potom bracketing, kde vám fotoaparát sám naexponuje 2 snímky nebo 3 snímky v různém nastavení expozice. Dále zapnutí vypnutí přístroje tímto tlačítkem v modrém kroužku. Sánky, jak jsem říkal, na externí blesk, které je možno samozřejmě dokoupit. A vzadu potom tlačítko na natáčení videa, automatické blokování expozice, tlačítko menu, kde potom na displeji díky kruhovému a křížovému voliči se můžete pohybovat a měnit nastavení
všech konkrétních funkcí přístroje. Dále tlačítko přehrávání snímků a funkční tlačítko, kde zase měníte nastavení rozlišení, případně poměr stran, kvalita snímků, vyvážení bílé, měření rozpoznání tváře a ostření a dále různé styly exponování normální, potom různé efekty, umělecké filtry a tak dále. Tento fotoaparát je určen pokročilejším uživatelům a náročnějším, kteří mají zrcadlovku anebo chtějí si koupit menší kompaktní přístroj, který má ovšem nastavení shodné nebo stejné jako na zrcadlovce, kde se nic nehledá pomaleji v menu, ale je vše jednoduše k nastavení zvláštními tlačítky nebo kruhovými voliči. Zoomování je u spouště. Je zde možné samozřejmě díky redukčním kroužkům připojit jak UV filtry, tak polarizační filtr. Má menší vestavený blesk. Výhoda je výkopný otočný displej a velmi kvalitní objektiv se světelností 1,8, takže vhodný na fotografování v horších světelných podmínkách při nastavení nižší citlivosti i z ruky bez možnosti použití stativu. Dále je zde možné použít externí dálkový ovladač a má také ještě vepředu jeden kruhový funkční volič na změnu času a nebo clony. Z pravé strany se zde do přístroje vkládá USB kabel, případně menší HDMI kabel pro přehrávání videí a obrázků na LCD televizorech. Fotoaparát Samsung EX1 je možné zakoupit na našich prodejnách v Praze v Lidické ulici a ve Spálené, případně v Brně a Ostravě, anebo na www.megapixel.cz.